Příjemný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás na druhém koncertu podzimních sborových dnů v Litoměřicích. Komorní ženský sbor Kantika Bohemika přichystal také letos pro milovníky zpěvu a krásné hudby podzimní sborové dny. Tradičně se uskutečnily dva po sobě jdoucí koncerty. V pátek 5. října na Státním zámku v Ploskovicích se představil jednak pořádající ženský komorní sbor Kantika Bohemika Litoměřice se sbormistry Vladimírem Frýhaufem a Dominikou Valeškovou a s nimi také solisté pěvkyně Jana Červinková a Jan Knute, který hrál na violončelo. Na klavír doprovázel Pavel Šimberský. Druhý den v sobotu 6. října pozvala Kantika Bohemika do litoměřického kostela všech svatých, kromě diváků také pěvecký sbor Koncerto základní umělecké školy Neštěmice se sbormistrem Janem Benešem. Posluchači měli možnost také vyslechnout čtyřruční hru na varhany v podání Michaely Fischerové a Hany van Fechel.